Dobrý den, moje jméno je Martina Kučerová a v loňském roce jsem se dobrovolně zařadila mezi rodiče. Nacházíme se v Björnsenově sadu, máme to tady moc rádi, rádi sem chodíme, ale pro menší děti je tady akorát malý pískoviště a pro větší děti jedna velká dřevěná prolízka. Došlo mi, že synka musím v tom mezičase, než na tu prolízku vyleze, nějak zabavit, proto jsem dala návrh na projekt nového dětského hřiště tady v sadu. A proto vás prosím, pokud už děti máte nebo se na ně chystáte a projekt vás zaujal, tak pro nové hřiště v sadu hlasujte už letos v listopadu. Díky.